Jak jí ušla nic. Dělej, ještě bažantovou. Takže Tamuny nás smažil. Namuny. To není bažantová. Bažantová. No. Ty se pesníš jak moje teta. Dík. Co? To se jmenuje bažantit? Ne, ona se to tak směje. Aha, tak počkej, kde jsme to skončili? Bažantovou dělej. Už To je stejný směrem působící trajektorie. Takže vlastně ty síly, které působí na těleso, jsou způsobeny stejným směrem trajektorie. A tím pádem si tady můžeme vysvětlit, je to... Počkej, já mám takhle choněcky. No. Udělej ještě prostě chůzi toho kolína. Papa. Kolína? Tak kdo? Sečkuj chyba? Kolínu? Jebovi. Kolínu pořád. Takže kolín je taky. Kde kolín? Kde? Kolik máš 15? První A? Kolik je tady kolín? 4 je 15. První A? Máš tam tak, jo? Souhlasí to. Dobře, jedu. Ty jdeš jako kdo? Kenny. Kenny.